Kamera, jedem. A rovnou do ty jeskyně. A jdeme do jeskyně. Rovnou do jeskyňky. Druhý patro, druhý patro. No. Dobrý, dobrý, dolů. Máme taky říct. Má pán Zalabák nějaký vzpomínky? No. Další kamna. Tak, znova židle. Není to za to. Karavanu židle, vole. To je tady dokonce okno. Luboši, tady je okno. No, kamna, panvičky, postel. No, vnitři přistavuj. No. To je vysavit z helikoptéry. Tak.